A teď. Po 1,5 měsíce natáčení máme poslední záběr filmu, chystáme. A musím říct, že přestože jsme točili v době covidové a museli jsme se testovat, tak jsme měli jenom jeden případ ve štábu a jinak nám všechno vycházelo, včetně počasí, a já věřím, že i teď, přestože jsou obrovský mraky, takže vyjde nakonec na ten poslední záběr slunce a že to nakonec bude krásný film. Chtěli byste se držet za ruce a běžet jako tou travou? No, hopsat. Máme to hotový, děkujeme. Díky moc. Vy už se děte převlíkat. Děkuji ti, kousáči. Já vám všem děkuju. Děkuji.